Počítám a jak jsem tak počítala, tak jsem spočítala, že rok, který k nám teď přijde, tak určitě tady není poprvé. Je to takový náš větší miláček. Ano, já se přiznám, že jsem tak úplně sama nespočítala, já jsem se zeptala. A Matěj Friedrich, který teď přijde, chodí do 7. třídy a na hvězdě nám vystoupí po 7. To znamená, od 1. třídy každý rok perfektní. A jestli se nepletu, jednou si vyhrál diváckou soutěž. Ano, se nepletí, to mám radost. Takže Matěj Friedrich nám zaspívá písničku, kterou jsem na začátku tak trošičku naznačila, a to je písnička Počítám. Dobrý večer. Počítám na rukou, kolik dní jsem sadlý a tu jistím, je tu dál přízrak tvůj zpívá se mnou. Prázdnotou zvláštní najednou, bez lístků na cestách, teď trestám samotou za můj hřích a pýchu. Prázdnotě zvláštní někde tam, chuť zvláštní namatám, jak krásnou báseň noci, kdy chci tě mít na blízku. Přicházím na druhou do dlaní, co dálím, jako dřív tvoji tvář zázraků, co máš v očích. Prázdnotou zvláštní najednou, bez lístků na cestách, potrestán samotou za můj hřích a pýchu. Prázdnotě zvláštní někde tam, chuť zvláštní namatám, jak krásnou báseň noci, kdy chci tě mít na blízku. Hezky! Děkujeme, Matěj. To je ale gentleman. Krásně pozdraví, přivítám. Super. A nyní přichází Jaromíra Dolečková s písničkou Láska na stole.